Už to není opravdová zima, ale jaro ještě nezačalo. Nebe, moře a útesy. Dnešního rána má na jihu Anglie všechno jasné obrysy. Osamělá silueta majáku Beachy Head jakoby neustále pozorovala rozpadající se skály na tomto odlehlém místě. Nejstrmější útesy v celé Velké Británii se nazývají Sedm sester, Seven Sisters. Ale přitom je jich vlastně osm. Závratně vysoké útesy přitahují nejen milovníky přírody. Volí si je i životem unavené duše za místo posledního skoku do hlubin. Raději poleťme pryč. Pobřeží Sussexu jakoby bylo zrcadlovou kopií francouzské Normandie, která leží na protějších březích. Ale podobnost končí tam, kde začíná město. Na horizontu se objevuje Brighton. Brighton proslavila jeho mola a promenády. Bavit se u vody v blízkosti pláže, jak starý je to zvyk a jak britský. Už víc než 100 let Brightonská mola přivábí každoročně miliony návštěvníků. Nábřeží vypovídá o něčem víc než jen o charakteru města. Svědčí o zvláštním vztahu, který lidé k moři mají. Hravý, trochu nevázaný a tolik britský, to je Brighton. Není těžké si představit, jaký smutek zavládl od Londýna po Manchester, když nejstarší zdejší molo před několika lety zničil požár. Ještě před časem se zdálo, že bude obnoveno, ale bouřlivé moře již odneslo z tohoto historického památníku promenád a zábavy příliš mnoho. Jak letím dál na západ, upoutá pohled cosi v ústí řeky. Alternativní komunita poblíž Shoreham. Dnešní býtníci tady proměnili staré autobusy a opuštěná hasičská auta v plovoucí domy. Postupně se vynořují pláže podél kanálu. Tady mu říkají Jižní moře. Jakmile uhodí vedra, objeví se tu tisíce lidí, aby uplatnili nárok na svůj díl písku z anglické riviéry. Zdejší azurové pobřeží je ale o dobrých 15 stupňů chladnější. Weymouth, Bournemouth a Christchurch. Britská přímořská letoviska. Sem prostě místní musí. Ale nezapomeňme na přístavy v téhle oblasti. Symbol plachty spinakru, tyčící se do výše 170 metrů, označuje vjezd do vojenského přístavu v Portsmouthu. Neustálý proud malých převozních lodí nás vede k ostrovu Wight, který s pevninou nespojuje žádný most. Ostrov Wight? První, co mě napadá, je rockový festival. 600 tisíc lidí, kteří přišli na Milese Davise a Jimiho Hendrixe. Vzpomene si ještě někdo na rok 1970? Festival se pořádá dodnes, ale atmosféra už je jiná. Ostrov Wight, druhá myšlenka, platí přístavu Cowes, kam se sjíždějí k závodům plachetnice z celé Evropy. Zdejší jachtklub uvítal slušnou řádku šampionů, šampionů velké regaty, a nebyli to vždycky jen Britové. Nedaleko odtud se před 150 lety zrodila legendární regata Americký pohár. Každé léto, především v srpnu, se v Solentu, mořském průlivu mezi pobřežím a ostrovem, koná jeden závod za druhým. Thank you.
Kolem celého ostrova stojí hrozny diváků, kteří pozorují plachetnice bojující s větrem. Když lodi obeplouvají ostrov Wight, míjejí maják a útesy, které mají pro námořníky zvláštní symboliku. Needles, jehly, vypadají jako bílé jehlice zabodnuté do západního pobřeží ostrova. Při dobré viditelnosti svítí útesy neposkvrněnou bělostí na kilometry daleko, jako ledovce. Po návratu k pevnině u Dorsetu a Devonu mířím směrem na Cornwall. Linie pobřeží není nikde přímá, příjemně se klikatí a tady vytvořila krásnou malou zátoku mezi útesy Lalwars Cove. Je to výborný přírodní přístav, útulek pro milence i dobrodruhy, jen pár mil od rušného ostrova Wight. České znění připravila Česká televize 2008.